Korona pičus. Kašlu na to, roušky mají cenu větší než zlato. Teda cože? Cože? Já jdem. Kámo, já mám aimbot, víš? Musíš kupovat správný cheaty, hajzle. Chce vidět, ano, týpek prostě si střílí a nedává hlavy. Jo, pojď, Kelvine! A jde někdo po něm. Můžeme ho ukrompáčovat. It was at this moment that he knew. He fucked up. Já jsem idiot! To je debil, no tak to jsem neviděl. Svarta je ti něco? Není mu nic, vole. Je mu hodně! Týpek tady pod náma. Knock! Ty kok! Minus 80, Craig!